Obyvatelé Velešína a nejen oni teď mohou zamířit na procházky do údolí Strahovského potoka na severním okraji města. Kudy nově vede zelená turistická značka, je tu vyznačená, a my jsme v první etapě takové revitalizace tohoto údolí tuto lokalitu obohatili o dvě místa, kde si mohou lidé zacvičit na cvičebních prvcích. Teď jsme v lokalitě číslo 1, kde jsou prvky na procvičování spíše horní poloviny těla, a potom dále se nachází prvky, které jsou určeny pro stabilitu a rovnováhu. Stezka vede až do Římova, kde navazuje na žlutou turistickou trasu. Je určena pro pěší a cyklisty a pro odvážné rodiče z kočárky. Odsud až do Římova jsou to přibližně 4 kilometry. Na tuto lokalitu už existoval projekt, ale my jsme ho dále nerozšiřovali, až jsme tou cestou, že chceme v této lokalitě zachovat její přírodní vzhled a charakter. Je to financováno pouze z vlastních zdrojů města, nepoužívali jsme žádné dotace a podobně, a ta částka se vším všudy zatím pohybuje okolo 200 tisíc korun. Počítáme ještě s nějakými terénními úpravami v této lokalitě a vůbec s velebením. Dále počítáme v těch dalších letech i s nějakou úpravou lesních pozemků, protože jsme o ně vedli soudní spory a nyní připadly nám. Prvky venkovní posilovny tady zvolili tak, aby byly co nejlépe propojené s okolím. My jsme chtěli, aby ty prvky respektovaly okolní vzhled, a tím pádem i ta barva a použitý materiál by měly odpovídat, řekněme, lesnímu prostředí a vzhledu. Kulaté výročí letos slaví Velešínská knihovna. Gratulanti se bohužel nemohou sejít najednou ve velkém počtu, a tak přicházejí jednotlivě. Zastavují se u výstavy, která připomíná 100 let existence knihovny ve městě. Najdou se tu opravdové poklady. To je originální legitimace z roku 1922 a patřila Josefu Vlastimilovi Kamarítovi. Takže na to jsme jako hodně pyšní. Kde byla uchovaná? Byla uchovaná v kronice knihovny. Je to velešínský rodák Vlastimil Kamarít, který vlastně byl jakoby prvním knihovníkem té knihovny. Zákon už tehdy pamatoval i na zdraví veřejnosti. Knihovník ani jeho pomocníci nemají být stiženi chorobou sdělnou nebo zbuzující ošklivost, což se snažíme vlastně splňovat. I po 100 letech je tak výstava v době koronavirové epidemie aktuální. Sdělná choroba je totiž nemoc nakažlivá. Zákon o knihovnách z roku 1919 přesně definoval také druh knih, které by neměly čtenářům přijít do ruky. Že by tu neměly být knihy nemravného rázu, jako by díla pornografická, krváky, detektivní a indiánské povídky, které senzačním způsobem dráždí fantazii čtenářovů. Výstava zachycuje i místa, kde všude knihovna sídlila. Třikrát stěhování, já jsem tu krátce i kolegyně, takže já si nedokážu ani představit tohleto třikrát stěhovat. Do budovy základní školy čtenáři chodí od roku 2012. Pamětníci se vracejí ve vzpomínkách i na jiná místa. Do knihovny jsem začala chodit už jako dítě, školou povinné tedy, tak to mi bylo tak těch 8 let. A to byla knihovna na náměstí, naproti vlastně tomu krámečku pod věží, když bych řekla. A tam byl nějaký knihovník, pan Kraus, ten byl hrozně hodný, akorát když už jsem tam chodila asi 3 nebo 4 roky, tak mi říkal, že už pro mě v dětském nic nemá, tak jsem si pak začala půjčovat Verneovky a takový ty dobrodružný. Do knihovny mohou lidé zamířit i v době mimořádných hygienických opatření. Ještě jsme zkusili v téhle době, kdy není opravdu co dělat, takové tematické sady. A je to sada 6 knížek s nějakou drobností, jsou tam zajímavosti, aby si takovýto odpoledne doma, když se nikam nemůže, užili i děti, i rodiče. Ty tašky jsou vždycky na jedno téma. A je tam, jak jsem říkala, 6 knížek, pak je tam třeba Chytré pexeso, Chytrý vějíř, je tam Kaleidoskop, je tam Krabička s železnýma pilinama. Myslím si, že snad ne s hrůzou si rodiči vzpomenou na hodiny fyziky a užijou si s tím trošku legrace. Na návštěvnost si tady momentálně nemohou stěžovat. I teď je třeba dodržovat všechny pravidla, včetně karantény knih, což není úplně jako jednoduché, ale dá se to. A jsme rádi, že jsme zůstali otevření, protože čtenáři teď opravdu chodí víc. Chodí víc, protože jednak se bojí, aby nás zase nezavřeli, a jednak opravdu ten čas strávený doma je třeba nějak využít, a s knížkou je to asi nejlepší.
Vítězka krajského kola soutěže Živnostník roku podniká ve Velešíně. Zdejší pomníkářství koupil před lety v privatizaci její otec a ona spolu s manželem firmu rozvíjí a navazuje na rodinnou tradici. My jsme v roce 2011 to po něm vlastně převzali, kdy nejdříve se tady dělalo jenom teraso, takový ten beton s kamínkama, ten umělej kámen. A když přišel manžel do firmy, tak se začal víc zajímat o opracování přírodního kamene a vlastně od roku 2011 se tady vlastně vyrábí z přírodních leštěných žul, mramorů, onyxů a podobně. My jsme se rozšířili vlastně na veškerou výrobu z kamene, ať to jsou interiérové věci, exteriérové věci, kamene, pracovní kuchyňské desky, koupelny, parapety, schody, dlažby k bazénům venkovních, takže děláme opravdu úplně všechno. Pracují tedy s ušlechtilými materiály z Itálie nebo z Indie. Ve Velešíně kámen kompletně nařežou, opracují, vyleští a třeba také opatří nápisy. Typ zakázek se tady mění i podle ročního období. Vždycky na jaře, na podzim bych řekla, že jde o parapety, schody, když lidé koloudují, takže většinou jdou tyhle ty věci. Přes rok kuchyňské desky a ty pomníky taky celoročně. Z Velešína rodinná firma expandovala dál. Výsledky jejich práce najdete sice i na sousedním hřbitově, ale také ve vzdálenosti několika set kilometrů od jeho českého městečka. Děláme do Prahy, do Středočeského kraje i do Rakouska, takže jsme rádi, že se lidé o nás takhle jako dozvědí a můžeme se rozvíjet. Hlavní motivací pro podnikání a další rozvoj firmy ale nejsou soutěže. Kladná zpětná vazba od zákazníků je pro nás takový ten motor, který nás žene dopředu. A manžel je hodně kreativní, takže rád dělá nové věci, takže když přijde zákazník a chce něco speciálního, nového, navrhnout koupelnu, velkoformátové dlažby z kamene, takže určitě v tomhle směru se chceme realizovat, chceme se rozvíjet a prostě plnit zákazníkům ty jejich sny. Děláme službu komplet vlastně na klíč. To znamená, že zákazník přijde s nějakou vizí, s nějakým nápadem, my ho zrealizujeme, pak jim ho i osadíme, takže děláme úplně všechno. Slavnostní vyhlášení celostátních výsledků soutěže Moneta Živnostník roku 2020 se uskuteční, pokud to epidemiologická situace dovolí, 10. prosince na pražském Žofíně. Řada výrobků nebo jejich součástí potřebuje odolný a esteticky přijatelný povrch. O to se ve Velešínském Jihostroji starají v Galvanovně a nesmí u toho chybět technolog. Vystudoval jsem jako programátor NCCNC, vlastně tady na škole ve Velešíně, a pracoval jsem jako nástrojař v budějovický nejmenovaný firmě teda. Asi 4 roky jsem tam pracoval. Pak se nechal zlákat nabídkou kamaráda, který hledal do kolektivu spolehlivé kolegy. Dnes už zná kompletní sortiment procesů, kterými tady mohou upravit výrobky jeho stroje i externích zákazníků. Také nějaký zinek, je tam nějaký černění, děláme tady nikl, děláme jak chemický, tak galvanický, ještě teda fosfátování, taky jsme schopni nějaký elektroleštění. Pak co se týče tady té linky samostatní, tak tady jsou vlastně, tady probíhá eloxování hliníku. Máme tady elox chromový, elox tvrdý, pak tady máme elox sírový, pak tady vlastně takhle vzadu na druhé straně, tam ještě děláme pasivace nerezu. A my tady máme seřizovače lázní, který to připravuje. Ten to připravuje podle nějakých specifikací lázní, které máme sepsaný, který se pisuju já. A bývá to buď jedna složka, nebo je to více složkový, no, bývá to sypký nebo kapalný. No, je to prostě různý. No, některý se musí rozmíchávat v teplý vodě, některý stačí ve studený a tak dále. Takže je to taky hodně složitý, komplikovaný. No. Technolog se stará o přípravu procesů, chemické lázně a zařízení i automatické linky, kterými je provoz osazen. Při své práci kombinuje znalosti z chemie, strojírenství, ale i dalších oborů. Je to hledání různých způsobů, jakýkoliv nápadu, ověření, poptávání, ježdění právě do nějakých ostatních firem, doufání, že vám někde poradí, nebo že to s váma dají dohromady. Není to jenom, když to řeknu hloupě, že vás postaví k mašině a dělej, ale musí zapojit hlavu. Vlastně vlastní nápady můžete prostě nějakým způsobem implementovat a
pak, když vidíte tu hotovou práci, jak si řeknete jo, tak tohle jsem prostě dokázal, tohle jsem dokázal vymyslet. Práce v Galvanovně je pestrá a denně přináší nové výzvy. Je to zase o nějakém osobním rozvoji, že člověk kouká i do jiných profesí, nejenom do týdne, jenom do té svojí a naučí se spoustu dalších věcí, které se mu potom budou hodit v životě dál. No. Koronavirová epidemie částečně omezila i tradiční podzimní charitativní bazárek. Několik let se tady v kulturním domě pomáhalo a vybrané peníze vždy putovaly dětem s handicapem z blízkého okolí. Letos proběhne pouze aukce na internetu. Letošní bazárek je již sedmý a je určený Helence, který je 14 let a trpí neurologickou poruchou, má ochlabelost svalů a je odkázaná na péči druhou osobou. Takže ty finanční prostředky by potom šly na rehabilitaci? Určitě na pobyt a bezbariérovou úpravu koupelny. Mm-hmm. Aktuálně běží aukce na Facebooku pod názvem Charitativní aukce a bazárek pro Helenku. Najdete skupinu, kde se drží různé věci od věcí do domácnosti, knih, dětských potřeb, hraček a vlastně veškerý ten výtěžek půjde Helence. S tím, že bohužel bazárek, který se měl konat 21.11., rušíme a budeme hledat náhradní termín, až to bude bezpečné a v klidu pro všechny. Dětské oblečení, hračky nebo domácí potřeby z druhé ruky udělali v uplynulých letech radost v mnoha rodinách a vybrané finanční prostředky za tu dobu tvoří pěknou sumu. Bylo to skoro 250 000. Takže úžasný, děkuji dárcům, děkuji kupujícím, děkuji skupince maminek a mojí mamince, který mi pomáhají s bazárkem i aukcí. A je to úžasný a máme z toho radost velikou.